Dobrý den, milí televizní diváci. Vítejte u sledování pořadu Hlubinami vesmíru. Dnes tu mám hosta až z Jablonce nad Nisou a také vidíte na našem pozadí dalekohledy. Bude o nich řeč, protože dnešním povídáním se zaměříme na amatérskou astronomii. Vítám tady proto Martina Kembece. Hezký den. Děkuji, dobrý den. Vy jste učitelem na základní škole. Co tam učíte? Tak zaměřil jsem se na obor, který je blízký astronomii, takže mám v oboru fyziku a zeměpis, trošku netradičně, takové vzdálené na první pohled, ale ve fyzice se setkáváme s astrofyzikou, v zeměpise zase se začíná s vesmírem, takže pro mě je to celkem blízké. Takže se občas dotýkáte i astronomických prostě objektů v tom učení? No, bez pochyby. To učíte sluneční soustavu například? Přesně tak, sluneční soustava, galaxie, mlhoviny, úplně stejně, jako to člověk zná z běžného pozorování, tak přesně tak to je v tom zeměpise. Učitele astronomie jsme tady ještě neměli na základní škole, takže budeme jistě mít dost si o čem povídat. A nakonec zeměpis, země je kosmické těleso, já myslím, že to do astronomie částečně patří. Vy tedy jste popularizátorem astronomie, aspoň tak já si to vybavuji. Co popularizujete? Kde popularizujete astronomii? Tak já jsem vlastně začal mít rád vesmír už od útlého dětství, pak jsem se začal zabývat tím, že jsem ty hvězdy začal fotografovat a líbilo se mi to a bylo mi líto ty fotografie, které se mi líbily, jen tak nechat v šuplíku. Tak jsem tak nějak na dětském táboře rodičům, známým ukazoval fotografie vesmíru, povídal o tom, co na tom je zajímavého a lidem se to líbilo. Tak jsem u toho tak nějak vlastně zůstal a rozvíjel jsem to dál přes webové stránky, přes nějaké články v časopisech. Až vlastně teďka jsem skončil i u toho, že teda běžně dělám přednášky pro veřejnost a zabývám se psaním článků hlavně pro ten velký astronomický portál Astro.cz. O Astro.cz si budeme povídat, protože tam se opravdu s vašimi články člověk setká a doporučíme to i vám, milí diváci. Nyní ale ještě bych se vrátil k té škole. Druhý stupeň učíte, to znamená 6. až 9. třída. To jsou děti 10 až 14 let, 15 let, asi, já nevím. Je to tak. Říkám to dobře. Já se dotýkám i počítačů, takže začínám dokonce i s těmi nejmenšími. Je krásné od té 4. do té 9. třídy, jak říkáte, zhruba od toho 8. 9. roku až potom v té 6. třídě, že jo, takovéhle děti, jak jste zmiňoval, vidět ten vývoj, kdy to dítě ještě zvídavé a opravdu nadšené z kde jakého detailu, tak to je ta 6. třída, ten zeměpis, ta astronomie a pak přichází, že jo, úplně jiné zájmy a jiný vývoj toho člověka, odchází vám z té školy v ideálním případě jako takový skoro partner, už prostě dospívající člověk, který prostě má zase úplně jiné myšlenky a jiný způsob přijímání těch poznatků. Takže pochopitelně ho to třeba zajímá méně, ta škola v tu chvíli, ale na druhou stranu se tam najdou jedinci, kteří jsou zase o to hloubavější a o to zvídavější, jo, když už máte to štěstí na takový. Dá se to rozlišit, že třeba mají větší zájem chlapci nebo děvčata, nebo to je úplně jedno tady v tomhletom pohledu? No, to je zajímavá otázka. Když se podíváte mezi astronomy, tak jsou to vesměs vlastně chlapy a ženských tam najdete méně. Tak kdybych vyvozoval z tohohle, tak by se zdálo, že o tu astronomii projevují větší zájem chlapci než dívky v tom dětském věku, je to ale podle mě úplně jedno. Tam ten zájem je naprosto stejný, když udělám pozorování oblohy u nás, tak přijdou zrovna tak holky jako kluci a nemám pocit, že by v tom byl nějaký rozdíl. Ještě k těm dětem. Ty děti přece jenom mě zajímají, to jsou budoucí vědci, pedagogové, možná nadšenci jenom do astronomie. Je o to velký zájem, když v té třídě máte kolik žáků, plus minus? Tak dneska ty počty jsou kolem těch 25 žáků, je jich poměrně dost, vzhledem k tomu, že se nám teďka dostávaly ty silné ročníky do škol a zájem, to je těžko takhle říct, jo, jako kdybychom se bavili přímo o té astronomii, tak je velmi malý, pochopitelně, to je známo, že
máte sporty, máte nějaké ty počítače dneska. Asi jako kdybych se zeptal dětí, kdo z vás čte, tak se vám ještě v tomhle věku samozřejmě přihlásí třeba polovina lidí, ale když bychom se na to podívali trochu vážnější a kdo má rád třeba nějakou určitou literaturu, tak bychom zjistili, že to může být třeba jeden člověk z té třídy. V každém oboru si myslím, že se pohybujeme mezi jedním a pěti jedinci, kteří o to nějakým způsobem projevují zájem, ale to neznamená, že se tomu budou věnovat i v nějakém tom dospělém věku. Jo. Takže já jsem tam trošku skeptičtější. Ta základní škola vychovává spíše k tomu všeobecnému přehledu, měli by se ve všem tak nějak trošku orientovat, takže se jim to snažím neskazit, ten pohled na svět a jak v té fyzice, jak v tom zeměpisu to udělat zajímavou, zábavnou formou. Jistě přírodní vědy, vůbec tedy astronomie, se k ním počítá. Mohou ty děti uchvátit a vůbec se formovat do života obecně, že mají úctu také k něčemu, co je přesahuje vesmír bez pochyby, člověka přesahuje, už jsou velikosti. Že? Ty děti tedy opustí školu, jdou na střední školy, na učňáky, potom posléze na vysokou školu, popularizujete astronomii i ve vyšších stupních. Přímo, že bych jezdil na ty školy úplně tak často ne, ale s kamarády máme takový klub, říkáme mu Klub astronomů Liberecka a je taková nepsaná dohoda, že jakákoliv škola z okolí na Liberecku tam u nás si nás může objednat, my přijedeme na nějaký pobyt v přírodě, jezdíme do jezerek, jezdíme za nima do školy a to pozorováním tam uděláme, takže skutečně v tomhletou formou ta popularizace tam probíhá. Na kterou hvězdárnu jezdíte? V Liberci je nějaký technický centrum, nový otevřený 2-3 roky, nebo je nějaká poblíž hvězdárna, která je takovou mateřskou vaši? Tak Liberecko je v tomhle specifické. My jsme donedávna říkali, že tam hvězdárna v provozu není a ta situace se naštěstí změnila, protože z iniciativy našeho takového šéfa, prostě kamarád se skontaktoval s turnovským starostou a ten tak nějak projevil zájem, že kdybychom se v podstatě symbolicky za nějakou korunu třeba dokázali pronajmout hvězdárnu u nich v Turnově a starat se o ní, tak vzhledem tomu, že chátrala a že už prostě bylo potřeba s tím něco dělat, tak my jsme se ozvali a oni na to přistoupili, že tam budeme tedy schopni to trošku dát dokupy a aspoň se to natřelo nějakým způsobem a udělali se tam nějaké takové ty práce základní brigádnické, že jo, a dneska to funguje tou formou, že tam může ta škola nějaká dorazit na hvězdárnu, udělá se jim tam program s pozorováním, s přednáškou, tak jak je to vlastně na ostatních lidových hvězdárnách. Akorát tady to funguje tedy takovou formou opravdu vyloženě dobrovolnickou. A tak to je vynikající, protože do dobrovolnosti kolikrát člověk dá víc, než když je to profesní. Vy jste se zmínil, že třeba když přes den je zatmění slunce, takže třeba to s těmi žáky sledujete, to poslední zatmění, co bylo v březnu. Dívali jste se na to? My jsme se na to samozřejmě dívali a byla to trošku specifický den, protože se u nás opravovala voda, zapojovala se teplá voda, takže bylo takzvané ředitelské volno. Tudíž já jsem vlastně žáky vzal do školy i v době, kdy vlastně vůbec nemusí a skutečně byl plný dvůr a měli jsme takovou velikou akci vlastně úplně mimo. A takhle je to ale se vším, jo. Když byla vidět kometa ve dne na obloze, kdysi před několika lety, to už je rok 2007 v lednu, tak já místo, aby jsme šli na počítače, tak jsem vzal skupinku dětí ven a říkám, tamhle na obloze je kometa, zkusím ji najít, tak jsem ji tam tím dalekohledem namířil a prostě ty žáci mohli vidět něco neuvěřitelného, prostě vedle slunce na obloze, na modré obloze bylo něco prostě v dalekohledu a polovina lidí říkala, že to tam vidí a teď si můžete říkat, třeba se styděli před kamarády říct, že nic nevidí, že jo, ale já jsem tam tu kometu prostě viděl, měl jsem dobrý pocit, že třeba jsem někoho takhle jakoby přitáhl k něčemu, co prostě v životě nemá šanci vidět samozřejmě. No jistě, tak dalekohledu, jak si o tom za chviličku budem povídat, je celá řada a stojí to za to. Hned se na tu oblohu podíváme, ale teď vás, milí diváci, pozvu k tomu krásnému pohledu do úžasného vesmíru. Thank you.
Z hlubokého vesmíru se vracíme opět k nám do studia. Můj host tedy je popularizátorem astronomie, jak jsme předeslali na začátku, a jedním z takových zajímavých popularizačních webů je astro.cz. Mimochodem na počítačích, na různých tabletech to vaši žáci asi sledují se zájmem, že? Protože mladá generace to má asi už dneska jako nezbytnou pomůcku. Jasně, určitě hlavně ty mobilní telefony mezi nimi jedou, že tam máte internet a tam si můžou otevřít, stránky se přizpůsobí podle toho. Neruší to ve škole? No tak jsou nějaká pravidla, že jo, to se nedá nic dělat. Prostě já jsem takový učitel, který prostě řekne, teď můžeš a ty prostě nesmíš, oni to musí respektovat. Ale využíváte to přitom? No, využíváme i při výuce. Přiznám se, že i při výuce to využíváme. Existují nějaké aktivity, kdy to propojíte s interaktivní tabulí. Existují aktivity, kdy potřebujete něco vyhledat na internetových stránkách. Máme nějakou žákovskou síť, máme nějakou učitelskou, prostě jsou nějaká pravidla. A co se týká vesmíru, tak je nepřeberné množství všelijakých stránek a možností tam jsou opravdu nevídané. Jedním ovšem z těch webů je web České astronomické společnosti, kde jste teda přímo zaangažován. Zkuste tedy říct, co tam děláte přesně. Tak zaangažován, to je dobrý výraz. Já jsem tam svýho času si říkal, no tak mohl bych napsat nějaký ten článek. Byl jsem zvyklý napsat něco na svých stránkách soukromých a postupně jsem přešel k tomu, že se mi líbilo psát o takovém přehledu zajímavých událostí v astronomii a kosmonautice. Tenkrát na to nejvíc lidi koukali na stránkách instantních astronomických novin, to dělali na brněnské hvězdárně, jenomže mezi tím se změnila situace, ty stránky skončily a já jsem v návaznosti na to tedy vlastně byl tak nějak přesvědčen, že by bylo rozumné to v tom pokračovat a víceméně jsem začal psát tedy totéž pro tu Českou astronomickou společnost, na to astro.cz. No a postupně se to vyvinulo tak, že mi to v uvozovkách nestačilo. Jsem tam zahlédnu nějakou zajímavou věc, především mě baví Mars a komety a podobně, tak tam jsem něco napsal dalšího a postupem času jsem se vypracoval až do takové pozice, kdy si říkám, že zkrátka mi to nedá, aby jsem ty lidi neinformoval o ničem zajímavém, takže průměrně jednou, dvakrát do týdne se k nějakému tomu článku vlastně dostanu. Já jsem tam totiž zaznamenal, vlastně skoro pravidelně každý týden tam dáváte, co je momentálně vidět na obloze, takový týdeník, možná 14. deník, jak kdy vám to vyjde, a používáte tam mapky, což si člověk může přímo najít. Co tam k tomu využíváte? Tak přímo v tom článku, který každý týden se snažím připravit, tak aby v neděli měli pravidelný přísun informací, tak vždycky večer vypustit na ten další týden nějaké informace, co bude vidět na obloze, co se událo v kosmonautice nebo co se čeká. Tak tam je právě takový ilustrační obrázek, mapka na příští týden, kde je vidět obloha večer, protože předpokládám, že normální čtenář se samozřejmě podívá po práci, že jo, chvilku na oblohu spíš z večera, tak je tam většinou takhle ta večerní obloha zobrazena. A používám program Stellarium, který mi vyhovuje z toho důvodu, že je zdarma, že je poměrně přehledný a zároveň takový relativně věrný. Takže tam je nějaká krajina, nad tou krajinou se vznáší ty hvězdy, dá se tam nastavit, jestli se nacházím na venkovské obloze nebo na příměstské obloze, a víceméně si tam zobrazím tu mléčnou dráhu a planety tam jsou samozřejmě vidět, takže to mi vyhovuje asi tak nejvíc. Ono to ale je program, který vyhovuje mnoha lidem, já ho teda taky rád používám. Možná bychom mohli doporučit našim divákům, to jde zdarma stáhnout, žádný poplatky tam nejsou, že? Jenom si vyťukám tu správnou adresu. Ano, stellarium.org. .org a tam už se podle návodu nějak, je to i v češtině? Je to i v češtině, je to na všechny, jak bychom řekli, my počítačoví nadšenci platformy, to znamená, funguje to nejenom na Windows, ale i pro menšinové, jako je třeba ten Linux typicky, nebo možná snad i Android, ale chci říct, že je to prostě takhle možné provozovat všude tedy. Takže ty mapky, některé si tady z nich i ukážeme, tedy s vaším dovolením, jestli je to možné. Tak já tam vždycky píšu, že data jsou ze Stellaria, takže on jak je zdarma, tak pochopitelně ze slušnosti je dobré uvést, kde jsem ta data vzal, ale pochopitelně, že to není problém. Tam se krásně mohu orientovat, samozřejmě ty, co už trošku znají oblohu, ale i vy, kteří třeba úplně začínáte, tak Stellarium je vynikající, protože tam si můžete jednak nastavit oblohu, kterou vidíte tak, jak je v daném čase. Když se třeba budete chtít dívat večer v 10 a sledujete to 16 hodin, můžete si přejít na tu 10. Můžete si tam ty souhvězdí
vykreslit, nevykreslit, to myslím, vynikající orientace. Dokonce úplně ideální popularizační pomůcka nebo pro učitele, protože tam si zapnete buď spojnice souhvězdí, nebo jejich názvy, nebo dokonce právě obrázky ze staré uranometrie, takové ty příšery, ano, které ano. Prostě tam někde, že jo, ta velryba vypadala jako drak vodní, jo, takže to je fakt moc pěkné. Žirafa, kde je pár hvězd, tak tam zobrazí krásnou žirafu, takže to se mi líbí na tom programu, že to zpřístupní i těm malým dětem a hrozně rád to takhle zapínám na svých akcích. No je to totiž vynikající, protože na těch stránkách České astronomické společnosti, krom těchto popularizačních článků od vás a od mnohých dalších autorů, některé jsme tady měli, třeba Petra Horálka a další, tam jsou taky odborné články. Takže on ten astronom amatér i přičichne trošku k té už takové té vědecké nebo začínající vědě. To jedině souhlasím. To se mi líbí nejvíc, že nám tam občas přispějí především bych chtěl zdůraznit teda astronomové profesionálové z Ondřejova, to je vlastně Astronomický ústav Akademie věd, a oni tam pravidelně vlastně nám ukazují, co oni dělají za tu vědu, takže jak říkáte, každý zájemce o astronomii se tam může prohlédnout, co se vlastně ve světě astronomie dneska zkoumá a jakým způsobem to dokáží ta data zpracovávat. Na to se prolínají tyhle ty, dá se říct, obyčejné v uvozovkách doporučení pro začínající pozorovatele i pokročilejší amatéry, takže je to takové pestřejší. A samozřejmě zprávy kosmonautiky, jsem tam ta nejdůležitější věc, tam nemůže chybět, že jo. Související obory. Říkám to záměrně, milí diváci, protože tam se můžete dozvědět na těchto webových stránkách i popularizačním způsobem o novinkách, které se dějí, a taky o různých fámách. Že každým rokem buď nějaký konec světa, nebo že Mars bude veliký jako měsíc, nebo nějaké jiné hlouposti, já to jinak neumím nazvat. A tam se k tomu vyjadřují skutečně odborníci. Tak nemusí to být vždycky nutně odborníci. Pokud je to taková ta fáma typu toho Marsu, tak stačí, když tam člověk uvede na pravou míru tuto informaci, která koluje bohužel internetem už dneska, můžeme říct, 12 let. A každý srpen se objeví znova a znova. Tak samozřejmě je potřeba aspoň těm lidem tam tu informaci dát, aby když se po ní pídí nebo nám píší e-maily, tak aby věděli, že se skutečně nemusí bát a že se leckdy jedná o to, aby prostě se šířilo internetem další nepravdivá zpráva. Tak když jsme si tedy něco řekli o tom stelláriu, o mapkách, které využíváte, to máte z toho stellária. Tak tyhle konkrétně jsou ze stellária, ale používáme i jiné. Které třeba? Tak velice oblíbená záležitost, když si chci udělat celkový přehled na celý měsíc, tak si můžu vytisknout taky mapku takovou, kterou vlastně odkazuju v tom článku na konci, nebo jim najdete v sekci na obloze na těch stránkách astro.cz a tam se člověk může udělat přehled, jaké budou úkazy, jak vypadá obloha ten daný měsíc na začátku, uprostřed i na konci toho měsíce, jak jsou vidět planety a další zajímavé věci. Ale pak můžeme jít i úplně jinou cestičkou, že jo, samozřejmě každý astronom nějak potřebuje v tom terénu, že jo, třeba ty objekty vyhledávat, tak potom máte i pro toho, řekněme, začínajícího nějaký způsob, jak dneska hledat souhvězdí. Tak já mám jednu skupinu lidí, kteří vám na té akci vytáhnou mobilní telefon a v něm mají nějakou aplikaci, kterou když zvednou mobil nad hlavu, že jo, tak jim to ukáže, tamhle máme to souhvězdí Orionu a tadyhle vedle je Bík a krásně jim to tam vykreslí. A pak máte samozřejmě tu druhou cestu, kde já říkám, že nechci být oslněn tím mobilním telefonem, tak si můžu vytáhnout nějaký papír, na ně můžu mít přetištěné nějaké mapy, třeba i podrobnější se spoustou objektů, nebo si samozřejmě vytáhnu otočnou mapku oblohy, pro začátek ideální, protože člověk si tam natočí ty hvězdy, jak jsou zrovna ten den vidět a podívá se, kde zrovna prostě ta souhvězdí jsou. S těma mobilama, které oslňují, to je teda opravdu pravda, tak je to škoda, protože oni koukají vlastně na skutečnou oblohu, teď si to tam na sebe rožnou a zase hůř vidí a ta adaptace očních oka vůbec je, to chvilku trvá. Že to, myslím, že půl minuty i minutu ten člověk nevidí to, co by mohl, kdyby ten telefon nepoužíval. A samozřejmě tohleto použití toho telefonu se týká spíš těch akcí někde ve městě, u té školy, když dělám pozorování, tam to člověk tak nějak jako neřeší, když to řeknu takhle, ale asi znáte, že amatérští astronomové jsou někdy trošku extremisti a svítí si červenými čelovkami, že jo, mají slabé červené světýlko, aby i to slabé světýlko je neoslňovalo, takže když pak pozorují někde daleko v horách a vyhledávají si v té svojí mapě podrobně nějakou slabou galaxii, tak by ji pochopitelně neviděli bez toho, bez té adaptace.
konzultace, která může trvat v extrémním případě 10-15 minut. Ale doporučit můžeme tedy, že toto si mohou oni udělat třeba doma, když se připravují na pozorování, nebo v autě, když někam vyjedou, ale pak už spíš, aby tápali a přemýšleli, cože si to buď nakreslili, nebo připravili tu mapku. Tuhle tu metodu bych teda já osobně asi doporučil raději. Bez pochyby. Já to dělám zrovna tak. Prostě je potřeba důkladná domácí příprava. A když tomu budou mít nějaký takový podobný dalekohled, který máme tady, tak už se potom možná dá pozorovat i něco víc. Že? To je, ovšem je to trošku dražší záležitost, není to samozřejmě zdarma, k těm daleko lidem se za chviličku dostaneme. Já bych tedy ještě chtěl říct, tedy na astro.cz mohou sledovat aktuální dění na obloze, buď nějakými články nebo přes ty vaše mapky, které tam publikujete. A co bychom teda doporučili takovým těm divákům, i teď třeba v zimě, bychom třeba začali tou zimou, aby mohli jít tedy ven, co by si sebou měli vzít. Teď se ještě nebavme tedy o objektech na obloze, ale jak tedy jít, stoupnout si, že jo, do sněhu někam za vesnici a koukat, to vás brzy omrzí. Já jsem si zrovna říkal, že vyleze ven a teďka první, co mě napadlo, je teplé oblečení. Takže já nemusím být astronom, abych věděl, co si musím obléct, ale já bych to ještě rozšířil. Oni lidi leckdy opravdu nevědí, jak se mají obléct. Jo? Ono to může vypadat směšně, ale pokud si nevezmete v ideálním případě buď kvalitní boty nebo dvoje ponožky, pokud si nevezmete něco pod kalhoty nebo aspoň nějaké oteplovací kalhoty jako na lyžování, nějakou pořádnou péřovou bundu, tak záhy zjistíte. Čepici pochopitelně, případně vyhřívané boty dokonce. No, tak to už takovéhle vychytávky míváme, ale to se bavíme o nějakých pozorováních minus 10, minus 20 stupních, jo, samozřejmě. Ale ono i když je nula a jste tam dvě hodiny. Samozřejmě. No, když se tam chcete pojet na 10 minut, tak opravdu stačí vylézt auta, jak říkám, podívat se a zalézt, ale to není ono, že? Zima je zrovna krásná na obloze. Je krásná obloha a opravdu je škoda si kazit tím, že člověku je zima. Není problém si udělat ten komfort, vzít si prostě nějaké teplejší oblečení, které by na první pohled člověk ani nepotřeboval. Jak říkáte, za hodinu, za dvě, jako kdyby to člověk našel. Termosku. Čaj, kafe, ne? Přiznám se, že zůstáváme u toho čaje, kafe. Ono se teda říká, že alkohol může trošičku rozšiřovat zorničky údajně. Já bych zase až tohle cestou moc nešel. My jsme skoro okolností. Svačinku? Svačina určitě. Kamarád vždycky přijede, nabídne čaj nebo kafe, převeze sušenky. Máme tam jedno takového nadšence ve skupině, který když přijede, tak všichni se na něj těší. V autě mít nějakou možná ubrusy stolek, říkáme to opravdu, ono to vypadá jakoby směšně, ale když toto na to člověk trochu nezapomene, tak tam vydrží ty dvě hodiny a to ano. Je to, co mu zůstane na celý život. Prostě musí být nakrmena duše i tělo. Přesně tak, přesně tak. Pojďme si krátce ještě něco říct kolem těch dalekohledů. Nemyslím jenom kolem těchto dvou, ale snad by bylo dobré si vzít nějaký dalekohled. I v té zimě, nejenom v létě. Jednoznačně. I kdyby to měl být jenom příruční dalekohled, nebo triedr, který já s oblibou používám a doporučuji i začínajícímu pozorovateli, aby se seznámil s tou oblohou, aby když něco nevidí očima, aby si to tam nejdřív dohledal triedrem a pak případně namířil ten velký dalekohled. Ale ten triedr jde umístit na stativ? Myslím, že většinou tam nějaký šroubek. Samozřejmě dá se umístit na stativ, u těch větších je to dokonce doporučeno, nebo spíše nutno, protože bývá těžký a třásly by se nám ruce, ale obecně ze stativu vidíme mnohem lépe pak ty objekty přes ten triedr. Neklepou se. Tento daleko, co tady je vedle mě, to je obyčejný, k němu stouše něco říct? Tak je zajímavý tím, pokud by se diváci neorientovali, že se jedná o takzvaný čočkový dalekohled, to znamená opravdu běžný dalekohled, tak jak vlastně známe dalekohledy. Jo. Ano, výborně, tak tadyhle vlastně máme vepředu teda tu čočku, kterou vstupuje to světlo do toho dalekohledu a takhle vlastně vypadaly už ty první dalekohledy, že jo, už před nějakými těmi, můžeme říct, 406 lety. Co je tady tohleto? To je vždycky takový ten hledáček, jak tomu říkáme, proč tam je? No tak velmi důležitá věc, protože zkuste takovouhle dlouhou rouru, která má jenom takový titěrný zorný úhel, trefit na to správné místo na obloze. A od toho právě slouží hledáček, aby jsme si to tam prostě mohli namířit. Takže nejdřív si seřídíme hledáček, vypadá lépe za večera ještě, když je světlo. Měl by tedy ten střed toho hledáčku souhlasí se středem. Takže si namířím nejdřív dalekohled někam, kam potřebuju, pak se podívám, jestli je to i v hledáčku a začnou seřizovat. A teprve, když ten hledáček je seřízený, tak se pak můžeme bavit o tom, že se s tím dá pozorovat. A jestli něco dokáže znechutit, a i mě jako začínajícímu pozorovateli se to stalo, tak je to, když prostě 5 minut hledáte i třeba nějaký jasný objekt na té obloze. V mém případě třeba Mars jsem tenkrát prostě nenašel za těch 5 minut.
Stačí jenom prostě drobná. Ne? Ten dalekohled natolik zvětšuje, že se to najednou vidí úplně jinak a doleva doprava, když to v hledáčku najdete rychleji. Ano. Takže opravdu ještě jednou tedy taková jednoduchá metoda. Je večer, stmívá se a to může být kdekoliv, to může být třeba i doma, to nemusí už na tom místě, což je jistě lepší, aby se to nerozklepalo dopravou. A tedy večer, kdy vidím, tak si mohu se řídit hledáček s dalekohledem. Jak? No určitě ideální je namířit na nějakou vzdálenou věc, která je dobře vidět. Komín, špička stromu. Komín, lampa. Okno, prostě cokoliv, co je ode mě aspoň trošku dál, aby ten dalekohled toho trošku zaostřil. Dál. Myslím trošku dál ve smyslu opravdu desítky metrů aspoň. Takže 100 metrů je ideálně ideální. 100 metrů, kilometr, co je prostě vidět, nějaké špička vzdálené smrku, věci. Špička komínu musí být uprostřed. V dalekohledu, ale hlavně uprostřed toho hledáčku. Přesně tak. A tam a jsou když takové hledáčku, tak těma tak jsou tam seřizovací šroubky takové, ano. A těmi si to člověk sladí a pak už to prostě funguje. To trvá díl, to může klidně trvat i půl hodinky. Myslím si, že zrovna u toho hledáčku by to dalo zvládnout za minutku, za dvě. Zafixovat, odjet do terénu. Ano. Já doporučuji těsně před setměním ještě, až to zkusíte si to tam nedoladit nějak. Mm-hmm. Případně zkontrolovat na nějaké jasnější hvězdě. To znamená namířit to hledáčkem na měsíc, na nějakou jasnou planetu, podívat se, jestli ji vidím i v tom velkém dalekohledu. Důležitá je volba okuláru vlastně, tedy ten druhý konec toho dalekohledu. Aha. Tam je okulár a když si tam dáme okulár, který má velké zvětšení, tak nám bude dělat zase problém to najít. Takže je potřeba začít okulárem s co nejmenším zvětšením. Tedy kolikrát? Ohnisko co nejdelší. Řekněme třeba, že se dodává 20 mm okulár. 40 mm. Nebo třeba 20, i 40, že jo? Ne 6, 8, 10 to už. Vynechat čísla pod 10 pro začátek, pokud ano, možno. Ano. Když mám tedy dalekohled, dám tam co nejmenší zvětšení, tím se mi dobře vyhledává ten objekt a potom si teprve vyměním okulár za pokud nějaké větší vyměný zvětšení. Přesně pokud tak má výměny, jako třeba ten celestron vedle, co máme, potom tento má. No pak už můžeme sledovat, že jo? To je vynikající. Tenhle ten je čočkový teda. Co to znamená? No, znamená to, že soustředuje světlo čočkou, která nám zvětšuje to naše oko, takže pozbírá více světla. Tady přichází, ano. A končí vlastně v druhé čočce. A tady je tam druhá čočka? Ano, to je ten okulár. No a pak jsou dalekohledy trošku jiného typu, jako nám stojí třeba tadyhle vedle, který má naopak ještě třeba zrcadlo, takže vlastně v ideálním případě by tady vepředu nemuselo být nic. Tenhle ten je zkrácený, tak tam nějaké sklo najdeme vepředu, ale v princip je takový u těch zrcadlových dalekohledů, že někde dole vzadu je zrcadlo, to světlo prostě dopadne až na to zrcadlo a teprve odrazem by se pak třeba tady vepředu nebo dalším odrazem tady směrem dozadu vlastně pozoroval ten obraz. Ano, uvnitř toho tubusu tam ty paprsky jdou. Ano, zrcadlu tam zpátky, k zrcadlu zpátky. Jako podivu to křížení ani nevadí a výsledkem je docela pěkný obraz. Tady tohle je ještě takový speciál, protože tím, že vlastně, jak vidím ten okulár vzadu, jo, to znamená, že to zrcadlo musí být provrtané. Zvědě. Ano, doslova musí být děravé, že jo. A tadyhle ještě navíc vepředu musí být teda nějaké menší zrcátko na vstupu, které jakoby stíní. Může to vypadat negativně, ale ono to samozřejmě konstrukčně ani jinak nejde. Možná, že kdybyste sundal ten tu krytku a nasměroval na kameru, že by to bylo, jo, že by to bylo vidět. Vidíte, že on je taky. To je výhoda, vlastně že on má elektrické ovládání, můžete ano, si to můžu s váma povídat a nechat ho točit. Můžete si to podle mě vzít do ruky a i ten ovladač, on je takový mobilní na drátu, takže jo, se to dá pěkně udělat. Jasně. A když ho teda, teď nám to pěkně se otáčí do kamery, takže bude vidět i ten mechanismus, tak jak jste to před chvilkou popisoval. Tak zkuste to ještě vysvětlit teď, jak to tam vypadá. Tak nevím, jestli je to vidět ano, dobře teďka v kameře, ale tadyhle máme vidět, teda opravdu vidět, že tu něco stíní a světlo vstupuje skrz jakousi korekční desku. Tím obvodem, jakoby. Ano. Tenhle dalekohled, jak jsem říkal, je zkrácený, zrcadlový dalekohled ve smyslu, že tubus je krátký, ne, že by to ohnisko bylo zkrácené, ale z toho důvodu, že by tam vznikaly nějaké problémy, vady, tak se tady dává korekční deska nějaká u některých typů těch kratších dalekohledů, takže ono to světlo proletí skrz a odrazí se teda od zrcadla, které snad teď už je vidět tam vzadu. Vrátí se zpátky tady na další zrcátko, které je schované tady za tím černým. Můžeme ještě trošku potočit si to do té kamery směrem ke mně, ano, abychom viděli to zrcadlo. Dobře, stačí tak a myslím, no tak jsme ve studiu, tak není to v noci. Jasně, no. Je to ještě možná kousíček malej a už tam bude vidět odraz i kameramana.
Tak, tedy dochází dozadu, vrací se zpátky, tam je zase zrcadlo, jo, na tom stínitku. A kdyby to byl takzvaný Newton, Newtonův daleko ano, zrcadlový, ano. Tak by to zrcátko tady bylo takhle jakoby šikmo postavené, asi takhle z těch ukazů rukou. A to odrazilo bokem, že jo? A ono by to vyrazilo semhle bokem. V pravém úhlu de facto. Tam by byl vyvrtaný, tam by byl okulár. A vy na to koukáte. Ale tenhle, jak jsme říkali, je trošku jiného typu, to zrcátko odráží zpátky dozadu, tam je provrtaná ta díra, že jo, a tadyhle máme okulár, kterým pak pozorujeme ten můžeme dostat, to je takzvaný Cassegrain, myslím, systém, že? Existuje Schmidt-Cassegrain, nebo v tomhle případě snad dokonce je přímo Schmidt-Cassegrain, ano, a pak existuje ještě různé třeba Maxutov-Cassegrain a podobně. Tím, že mají provrtané to zadní zrcadlo. A podle toho tam buď mají desku, nebo i ty nemají. I obrovské dalekohledy jsou třeba na Seroparanál, nebo já nevím, Vlasia, nebo tady u nás Ondřejovský dalekohled. Tam může být třeba konstrukce Ritchie Chrétien, jako má třeba Hubbleův teleskop, tak to je vlastně taky zrcadlový dalekohled. Ty velký dalekohledy se většinou dělají zrcadlový, oni mají si lepší optiku a menší nějaké to, ty optické zkreslení. Ne? Podívat se na to můžeme z dvěma pohledu. Když se udělá pokus, vezme se nějaká obyčejná čočka, tak dobře, asi to sluníčko skrz ní krásně zaostřím a zapálím s tím třeba papír, ale když bychom se přes ní podívali, tak zjistíme, že ke krajům je tam rozmazaný ten obraz. Zjistíme, že je barevný. Říkáme tomu barevná nebo otvorová vada. A tohle to ty čočky prostě mají. A složitou kombinací těch čoček dokážeme dneska u těch moderních objektivů, u foťáku nebo u dalekohledu tohle eliminovat do velké míry. Ale u toho zrcadla už Newton pochopil, že prostě není potřeba vlastně tam žádná, nemůže vzniknout refrakce neboli ohyb světla, nevzniká tam tady ty barvy tím rozkladem v tom skle a pokud se to jenom odrazí od zrcadla, tak vlastně dostaneme krásný nepoškozený obraz. Takže pak začaly vznikat zrcadlové. To by mohla být zdánlivě tedy jejich výhoda. Ovšem ta největší výhoda není v tom, že tam vlastně nevzniká ta barevná vada, ale především v tom, že oni ty zrcadla se dají postavit hodně velká. A čočka ta končí někde na tom jednom metru, jak je známo. A taky bývaly, že v té minulosti do toho metru a pak už to. Pak už prostě se ukázalo, že to sklo se bortí, že ta kvalita toho obrazu tam prostě by nešla. Ale technicky je prakticky nereálné vyrobit čočku větší. Takže dneska se vyrábí opravdu jak celistvá zrcadla, speciální technologií, když se nechá rotovat sklo a zároveň chladnout, nebo dokonce dříve se vyráběly z jednoho obrovského z toho kusu skla. A dokonce se setkáme vlastně s dalekohledy segmentovými, kdy tam máme jakoby včelí plástev z jednotlivých rovinných zrcadel, která se poskládají tak šikovně, že to vytvoří parabolu. Takže zrcadlový dalekohledy, tohleto je to zrcadlo tady má, myslím, průměru 15 cm, nevím to přibližně, ale dělají se od těch 10 až do těch 40 dokonce. Jsem viděl takový ty amatérský dalekohledy. Dokonce i 7 cm a stejně tak, ale na druhé straně máte 40, 60, teď už dokonce běžně amatéři mývají i 80. 80, to mají doma nainstalovaný na střeše, to už se nedá těžko vzít do auta někam odjet, že? Představte si, že dá. Dá ještě, dokonce jsou dvě možnosti, buď si postavíte karavan za to auto, do toho karavanu to všechno navozíte a pak si na vozíčku vyvezete jeden kus dalekohledu, zastrčíte do něj trubky, druhý kus dalekohledu a máte venku metrový dalekohled. Metr, když si by mal metr největší dalekohled na světě, to vím, že to je takových 80 let nebo kolik. A teď už jsou teda ty největší, ty mají 8 a 10 metrů. 8, 10, 11 metrů zhruba. No, když se a budou se stavět. A staví se teďka 30-metrový, 39-metrový. No, složeniny, protože jsou ty čtyři dalekohledy, jak tam Seroparanál 8-metrový, jak to dává, myslím, 16-ku jakoby dohromady. Je, takže to je skvělý. Takže můžeme doporučit našim divákům, pokud se chtějí astronomii dělat amatérsky, ale trošku seriózněji, tak určitě si pořídit nějaký takový dalekohled. On už dneska není drahý. On před 10 lety, když jsem viděl, k nám přišel na trh, stával kolem 150 až 200 tisíc. A dneska myslím, ta cena jde rapidně dolů, ne? Bez pochyby. Záleží samozřejmě na tom, jestli ten dalekohled je umístěn na nějaké takovéhle samohybné montáži, bychom řekli dokonce s počítačem, jak vidíme tady. Ano, takže vlastně ten počítač je ukrytý tadyhle v té malé krabičce a dokáže najít ten objekt sám. Ano. Ale když se od tohohle oprostíme, naučíme se pár těch objektů vyhledávat, tak bych si pořídil ten zrcadlový dalekohled o průměru třeba 25 nebo 30 cm, což je cenově dostupné velmi. Kolik tak zkuste, no? Tak řádově od 10 do 20 tisíc. Do 20 tisíc. Tenhle taky tak nějak stojí dalekohled. Kolem 20, že? Již má stativ. A tady ten elektronika ho prodražuje. Prodražuje. Tam se můžeme bavit klidně o 40, 80 tisících. No jistě, ale dají se koupit i ty lacinější. Ale jak říkám, nemusíme jít hnedka po tom počítačovém dalekohledu, můžeme se bavit rovnou o tom, že si to člověk navede sám. A není to žádná ostuda, naopak je to velká výhoda, mám velký dalekohled, skoro velký jak tenhle stůl, že jo? A teďka se ta velká roura prostě namíří na oblohu a člověk má obrovskou radost toho, jasně, že to vidí. A dokonce jsou takové malinké stolní. Viděl jsem, že při té příležitosti Mezinárodního roku astronomie v roce 2009 Eastern Rivoju, tam dokonce se vyrobil nějaký takový propagační dalekohled, který měl snad těch 10 nebo 8 cm jenom průměru a ten se dal postavit přímo na stůl. Že?
jestli jako člověk mohl vzít stoleček, postavit si ho hned sedí. Můžu vám říct, že když se osadí nějakým okulárem z těchto těch dalekohledů, ono se ukazuje, že i okulár je důležitý, ta druhá část dalekohledu, tak když si koupíte pořádný okulár, tak se rovna s tímhletím stolním dalekohledem se uvidět Jupiter, spásy v atmosféře, měsíčky, neuvěřitelné věci. A i nějaké objekty hlubokého vesmíru, takové ty... A to se bavíme o dalekohledu za 1000 korun. No 1000, to je právě ono, takže možná bychom to mohli i doporučit. My neděláme, přátelé, žádnou reklamu žádným firmám, nicméně ono jich zase tak těch firm moc není, které to prodávají, takže kterýkoliv slušný dalekohled, když se zeptáte u nějakých odborníků, mohou si, představte si situaci, dívám se na nás, na vás především, a zaujme mě to natolik, že bych chtěl koupit svému synovi, pubertálnímu, a protože se o to trochu zajímá, právě nějaký takový malý dalekohled. Může napsat na astro.cz, nebo tam se neřeší takovýhle věci? Tak na webu astro.cz je kontakt, takže když bych na něj napsal, typicky info@astro.cz, tak to mimo jiné spadne mě do schránky a dokážu si představit, že není problém, aby jsme ho nějakým způsobem nasměrovali. Když nebude to... stovky a stovky, to ani předpokládám. Nebývá to problém, kdyby jich bylo desítky. Ale chci říct, ono je velice totiž důležité pak to napasovat na toho konkrétního člověka, na to, jak je starý, jaký má zkušenosti, kde bydlí, má možnost převážet dalekohled nebo bude pozorovat z balkónu. Je tolik niancí, které potřeba pak už můžete doporučit, kam jít koupit ten dalekohled. Případně doporučit několik obchodů, které se to, jak říkáte, není zas tak mnoho. Ještě mě zaujalo, jak jste tady ten celestron ukazoval, že to má tedy elektronickou paměť. Zkuste o tom něco říct, trošku navnadit jako diváky, protože já, když jsem to poprvé viděl, tak jsem tomu nechtěl věřit. Jo? Já osobně jsem si to koupil teprve přednedávnem, asi 3 roky zpátky, abych měl nějakou pořádnou montáž, jak se říká tadyhle z tomu podstavci, která mi bude pomáhat při tom fotografování hvězd. Tak jsem s úžasem zjistil, že když vy nevíte, kde ten objekt je, ono je třeba světlo a vy potřebujete nějakou slabší věc tam najít na té obloze, ona není vidět. A vy tady prostě si ustavíte takzvaně ten počítač. Zkuste ukázat na kameru trošku ten ovladač, on má sice zelený displej, tak tam možná se budou ukazovat hvězdičky, nicméně k sobě spíš trochu, ono to má tak a tady má to displej, on je ale bohužel anglický, ale on je tak průzračně anglický, že to snad pro mladého člověka už není problém. No. Když bychom se oprostili od mladého člověka, koupil by si to starší člověk, který začíná s astronomií, chce na stará kolena si užít ten vesmír, tak těch názvů je tam, řekněme, do desítky, který se musí naučit. 20, možná těch výrazů je velice málo. Je dobrý. Je k tomu tady taky můžu zase já ukázat celkem solidní návod, kde taky to ustavení dalekohledu. To všechno se vlastně dělá elektronicky. Zkuste kratičce, já se s hrůzou dívám na časomíru a vidím, že se už těm objektům moc nedostaneme, tak možná, kdybyste tady zůstal se mnou, tak bychom udělali ještě spolu další pokračování, ale v tom zbývajícím čase zkuste říct, co to umí. Stručně. No tak důležité je, že to umí hlavně najít všechny důležité objekty na obloze. Ono jakmile ví, kde ten dalekohled stojí a kolik je hodin, tak vám to najde všechny planety, najde vám to měsíc. V případě, že je to nějak nastavené, tak i slunce, ale musí tam být pochopitelně speciální filtr, takže ono je to standardně vypnuto, pochopitelně. A pak tam máme spoustu zajímavých slabších objektů. Máme tady takzvaná Deep Sky napsáno, takže se tam nachází seznam vlastně i slabších objektů, různých hvězdokupů, galaxie. A máme tady hvězdy a dvojhvězdy. A celkově to číslo je neuvěřitelné. Kolik to asi tam má? Uvádí se snad 40 000 objektů, který tam jsou. Hvězdy a Deep Sky objekty. Dalo by se to takhle zjednodušit. Plus teda ty planety, sluneční soustava. No tak je 8, že jo. Ale je to teda neuvěřitelné, že se to tam jako takhle vlze udělá. A teď se to i ustavuje, protože ono to má GPSku v sobě, některý tady ty novější. Můžou a nemusí mít samozřejmě, ano, jo? Ano, to ano. Už je pak otázka toho, jestli já si to tady naťukám, ty souřadnice, nebo jestli se je zjistí podle družic GPS. Ano, což tady tento konkrétně, ten, co máme tady před sebou, ten to má, takže ten to umí, ten vlastně tam nemusíte nastavovat nic, jenom ho takzvaně ustavit, což je tam několik metod, že na to. Ano, můžeme se bavit o tom, že jakmile mám nastavenou polohu a čas, tak pak si vyberu, jestli chci pozorovat jenom nějaký objekt sluneční soustavy, takže si tam naťukám ustavit takzvaně na planetu třeba, nebo jak říkáte hvězdy, správně, v noci na hvězdy, ideálně na 2 hvězdy, že jo, v noci, nebo si tam můžu nastavit i nějaké jiné speciální nastavení, ale tohle jsou taková ta nejčastější. Sestavit dalekohled 10 minut, asi zašroubovat tak. Na stativ, ano. Ustavit dalekohled 5 minut. Přesně tak, za 15 minut můžu pozorovat. A teď si tam ovšem
zkuste, my ho máme tady tak jako fiktivně ustaven, protože samozřejmě lidi, co jsme ve studiu, máme tady vystavit všechno. Dejme tomu, když tam chtěl nastavit plejády, tak to je, myslím, zkusit. Objekt M45, podle Messiera katalogu, zkuste to. Škoda, že na tom displeji to není vidět, ale já tady vlastně jenom zmáčknu Deep Sky, ano. Mám tady katalog napsáno, mám tady Messier. Shodou okolností takže jsme to zkoušeli. Takže Messier jako Enter, jo? Takže já potvrdím Enterem už ano. A teďka ty Messierovi objekty, že těch je do 110, tak já si musím vybrat ten, který je teď v noci vidět. Takže třeba tady dáme 0,45. Plejády jsou M45, což se dá najít v katalogu a zmačknu. Ano, Enter. A dívejte se. A dalekohled ví, kde jsou plejády, takže se tam natočí. On teda teď je asi hledá. Bude velice napínavé, kam jsme ho ustavili. Protože my jsme to samozřejmě předtím, než jsme... Vždy, že jsou tady na mě. ...natáčeli, tak jsme... Ano, tak v principu samozřejmě teďka by... Dolaďuje. Tak teď by možná vycházely zrovna ty plejády, by to vycházely. Tak pochopitelně záleží na tom, jak si ho ustavíme. Pokocháte se celá rodina, celá společnost a pak vyťukáte třeba kulovou hvězdokupu v Herkulu a ono se to přetočí na kulovou hvězdokupu v Herkulu. Tam myslím M13, zkusme, jestli to funguje. Jestli to samozřejmě to objekt letní oblohy, tak bude zajímavé, jestli se to bude otáčet směrem do země. Můžeme zkusit opět, takže dáme si zase Messierovy objekty. Messier M0. Zkusíme 0,13, ano. A podívejme se, co to, no vidíte, daleko už kam no a my vlastně můžeme předpokládat, že to bude někde zhruba na druhé straně oblohy. Ale je tady krásný důkaz, že vidíte, že to funguje, jo? Že není přece možné, aby ten objekt, který byl tamhle, že jo, na zimní obloze, a druhý, který je on na letní obloze, aby 120 stupňů asi udělal. Já to tak odhaduju. Tady je Orion, nad tím jsou plejády. Je vidět, že ta M13 je ještě spíš na jarní obloze a ta letní je až tamhle naproti, že jo. Takže kdybychom tam napsali 0,8, tak se nám to začne točit ještě dál a vlastně tímhle způsobem, když tady takhle dáme ještě 0,08, což je krásná mlhovina laguna viditelná. A pozor. A tady... Mám tady napsáno limit. To znamená, on si uvědomuje, že jsme úplně na špatné straně oblohy, asi by šel do země. A je pod obzorem. A je pod obzorem a píšeme tady, že prostě tam není. Tak vidíte, že už je to dokonce nastaveno, aby to fungovalo. Výborně. Martine, já určitě budu chtít s váma se na tyhle ty krásné objekty podívat, tudíž časově ovšem musíme skončit, protože 40 minut prostě uběhlo. A tak vás moc prosím, jestli byste tady se mnou ve studiu nezůstali, že bychom pokračovali v našem povídání. Samozřejmě, děkuju. Moc děkuju tedy za dnešní povídání a těším se příště. Naschledanou. Naschledanou. I s vámi se, milí televizní diváci, loučím s pozvánkou k dalšímu pokračování našeho pořadu. Naschledanou.